který má ten Bowmill? Tady. Fajn. Super. Počka, a neloknul jsi mi to? Jo, ten mi to taky loknul. O, první strom. Druhý strom. Je to železo, radši uklidím. Tak co, umím to takhle? Nebo se tam netrefím? Tyjo, já to neumím takhle, já tam nevidím. To nechci spadnout. To by bylo moc blbý. Tam to nestačí. Ještě, a už. Fajn, hlína. Kolik těch bloků už mám? Ještě nemám. Yes, já jsem to konečně splnil. Co mě tam čeká dalšího? Tak. 250 hlíny, no tak to jo. To je pecko zní teda. Takže, já to srovnám. Máme torches. Kde tady? Tady. Cože? Co se s ním stalo? Jak je to možný? Ale teď už vážně potřebuju jídlo. Nice bucket. Kuřata. Díky. Oši je děvčata, kde mám tu sekiru, když není chlupata, má v hlavě díru. Další. Co mi nabídneš? Teda, co mi nabídneš? Pojď sem. Zamínou. Kopertě já mám, ty nemám. Ty jsi zbyl Grim Hiroshi a Hokuro. Jsi 40, jsi ještě zelená. 16. Co by tě leze, ale to nemám. Můžem si postavit. Kde hlína? Tady. Jeden. Nevím, co s tím budu dělat, já vím, že moc můžu použít na kompost. Tyba teď spadneš a budu... Ty kráso, já jsem to málem fakt uskutečnil. O, na tom jdou i stromy, jo, tak to je pecka. Já mám jeden mega velký. Tak. Bazalky. OK. Co bych to dal, do bahna to půjde, no jasně. Vypadá jak stůl. Novosti. Keša. Co za mnou chodíš? Já nemůžu s tebou tradovat, když nic nemám. To je dobrý.
kousek, já bych to mohl zkusit skočit, že? Hop. Mohlo dopadnout špatně, jak se stane na tamhle tudy. Ale vy nechceš jít dolů, ty. Tak kolik mám tohohle? Tak, paráda. Dobře, tohle. Hele, sapling smrkový, kde jsem ho sebral? Vyrost. Hej, to je hajdelák. No to je málo. Mně stačilo. Tak je udělal nějakou farmu, zahradu spíš. Jeden mi chybí, to si děláš srandu. Nice. Budem kompostovat. Já bych ho dal do země. Jedna džungla. Co to je? Nebylo moc dobrý. Jedna. Tady drobnosti. To je ten bucket, ale já ho nemám. Ježkovi, o čem zase došlo. Tak, tohle, to ještě brzo. No tak. O, čtvrtý krok, co pak? Železný krumpáč, hele, ale rotra nemám. Kolik mám toho? No nic, uchu. 64 zas, tak to je hodně drahý. Gunpowder. To nechci. Jdeš na stranu, uchu. Oh, ne, ne. Nice. Pecka. Uhlí, první uhlí. Tak to rubám, to teď já budu rubat. Co to bylo? Jsem něco splnil? Takže jo, můžu si udělat krumpáč. A hlíny nemám moc, to je na prd. Už se to vypeklo, ty krásu, to tak rychle, jo. Tak a tenhle bych rád plácnul sem, že?
Paráda. Bříza. Sýry, no ale k čemu mi jsou? Spunk. Slime boli. 16 hlíny, hoši. Co to je teda? Řepku si vezmu, to mi nevá. Čím dál složitější. Pokud si to člověk nevypěstuje. Je krumpáč. Já to nemám stejně kam zasadit. Není kýbl. Já si myslel, že to stihnu. No, no, no. Já už si vlastně můžu udělat i hopr, hej. A pak budu sázet automaticky, poloautomaticky. A je. No, už jsem si říkal. Tato to si nechám. Aspoň na jeden krumpáč. No. Ty krása, to vychází akorát, nice. Co tu mám? 20 by mohlo stačit. Také pro krumpáči a po krumpáči, takže lup sem, lup tam. Jo. Hop. Takže co mám a co nemám. Tohle nestačím pokácet. Takže když si použiju. Ale no tak. Bude to stačit. Nebude. Klasika. Ještě tam bude, ne? Paráda. Tamhle je to propletený, ne? No, dobrý. První jungle strom je dole. Tak. Kvůli blátěný kupec. Vyrle. Ale vyrostlo to všecko. Sice za nějakou dobu, ale vyrostlo. Netraduje někdo ze dřevem? Ty ne. Ty taky ne. Bude to nejdřív taková bouda, jo? Protože není fakt materiál, sami to vidíte. Základ. Ale ono už konečně taky něco hraje. Která to už zasadil taky. Protože nezískám tu mrkev. Skla nejsou. Trapdory dělat nebudu. To nechci. Ah.
Jedno okno. Druhý okno. Ten sliponí, nekoukej ty na mě. Takže... Jungle dřevo. Možná by to mohly být dveře, nebo jen takhle jako takový prostranství. Zvědavě, kdy budou okna. Kdy je dovezou sklenáři. Ten Stonecutter taky bych mohl udělat, že jo. Ale dneska už to v tomhle tom nestíhám, protože pak budu mít nějaké povinnosti. Doufám, že tam zahučím. Mohlo být, no. Snad se vám to aspoň trošku líbilo. Díky moc.